Ahoj, děti. Strana nadepsaná v 3 je zakončena pátým cvičením, což je další cvičení, které zvládáte zcela samostatně. Prosím, vy už to říkáte za mě. Přerušte video, vypracujte samostatně a vraťte se, porovnáme řešení. Tak, dejte se do práce. Máte hotovo. Nejdříve si přečtu zadání, přečti a napiš svislé čáry. Cvičení zkontrolujeme nejdříve tímto interaktivním cvičením, tak říkejte, co jste postupně svislou čárou oddělili. J, R, A, F, A. Dobře, to je první slovo. Další říkejte, prosím. A, r, O, Aha, další. Jo. L, -E -V. Takhle. Poslouchám. L P, -I -C -E. mhm. Dál. S, L, -O -N. A poslední. Z, E, -B -R -A. Tak. Žirafa, hroch, lev. Opice, slon, zebra. Tak a vy jste to oddělovali vyslou čárou, takže žirafa, hroch, tady lev, opice, slon, zebra. Pro jistotu vždy kontrolujeme. Žirafa, hroch, lev, opice, slon, zebra. Výborně, několikrát jsme porovnali řešení. A moje závěrečná otázka. Co mají slova společného? Svým významem. Mhm, žirafa, hroch, lev, opice, slon i zebra jsou zvířata. A možná, že bychom o nich ještě mohli něco říct. Mhm. Ano, jsou to ano, u nás nežijí. Ano. Poslouchám, ano, jsou z ze zoologické zahrady. Jsou to cizokrajná zvířata. Výborně, zvládli jsme páté cvičení.